Pojď ty. No tak to si dáš moc srandu teda. Ty u... Takže čem lidi, já si tam došel hrát. Dneska si zadejme mini do Crystals a jsem tady s Iluminátem. Dobrý večer. No a s Hughem. Který je otrok. Který je otrok, přesně tak. A Hugh je asi otrok, pokud vím. Jo. Napiš něco do chatu, jestli jsi otrok, tak napiš jo. A jestli ne, tak napiš ne. Aha, tak Hugh je to jedno, takže nic. Takže Hugh je otrok a normální člověk dohromady. Ne. Hi, where the hell? Sorry. No děkujeme za pěvecký výsledek. Mě to hraje na PS-ku, já nemůžu za to. Tak. Co mě nevystačí? Tak je to. Tak já jdu na střed. DJ Raketák, Raketák, DJ Raketák. Kolik si těžíš levelu? Já? Nula, jdu na střed. Tak nám Redka. Chceš v určenu knížku? Ani ne, když mám minera. Díky kámo, tak. No čus. Tak já si jdu si koupit nějaký sharpness na meč a budu na střed, jak to vidíš ty. Já to uvidím na videu, takže super. No ale jak to vidíš teďka, jak nějaká strategie. Já to vidím, jo nemáš za Hugha. Já to vidím dobře a vidím taky dobře to, že je Hugh otrok. Jinak dáme 15 lajků pro tenhle žabákovský skin. Myslím, ne, dáme 15 lajků. Já si myslím, že by to šlo! Já si myslím, že Xeron by to dal a že tu hranici pokoříme během jedné minuty. No, to kdyby, ale... Co si myslíte vy? O, co to bylo teďka? Napište to do komentářů. Teďka se mi to nějak sakra lagovalo. Jestli si myslíte, že Xeron je blbec, tak dejte like. Jestli si myslíte, že není blbec, tak dejte like. Jo, přesně tak. To jsem chtěl říct. Tak to ale nestih. Jsi mi ukradl moje slova, ty hajzle. Pojď ty. No tak to si děláš fakt srandu teda. Ne! Kurva jo! Ne! Kurva jo! Ne! Kurva jo! To je vrchol idiotství. Hej, prosím tě, Hugh, natěž Xeronovi... Ale nasrat! 32 ironů. Ne, spíš stačí, když půjdeme na střed všichni. Všichni půjdeme na střed. Třído, pojďte na střed. Asi tak. Tak, Xeronku, ty jsi tady, ty jsi šel za hranici, takže dej mi dvě koruny. Dej mi dvě lízátka. Je, to bych si dal. Já to fakt nejde skočit tohle. Já bych si dal to jako, Hashtag impossible parkour. A tam jdu chytat věci, tam nějak náš jako na to se šel podívat. Jdeš chytat, Jo, jasně, oni mají luky, tak to tam nejdu ani. Oni mají luky. Hugh je vlastně takový nejlepší otrok, takže... Jo, přesně jako tak. Můžete si ho pořídit, ale... Ale jako je hrozně drahý, jako bacha na to. No, jako my jsme si ho koupili za jako tři... Tři eura, ale... Tři eura na streamu, Ne, na streamu. Na streamu určitě, jo? Na stream.cz. No a vlastně, jako je fakt drahý. Jo, to není red, napřelek. Xeron. Ne. Jo, jako dávejte fakt bacha, je drahej a jako každý ho má rád. Nice. Nemáš papkáníčko? Tak za prvý, nemáš papkáníčka, za druhý k nám do... Ne, nejde. Hej, papi, hami, jam. Plus. Za Diamond Sword. Nepockej. Tak ale háze, já umřu. Hlady. Můžu nudou, když mi to dáš. Mm.
Prosím tě, Hue, dáš ty irony tomu Xeronkovi, nebo nevím, jestli nechce, nechce, píši, nechce. Dobrý. Tak od roku zklamal si. Zklamal si od roku. Tak, armor. Jeze. Tohle písničko si dám na hlas, to je super, to je Alan Walker. Fajed. To není pravda. Teď ta nejnovější, co je. Potichoučku, potichu. Promiňte za Xeronovo zpívání, ale je to štěstí. Jaký je to... moje, to jsi byl ty. Xerone, nespívej tady. Ticho. Xerone, ty prase. Tady chceš po mně? O, speeda. Nice, tak to se to bude kombit. U tebe doma. To se to bude v uvozovkách kombit ještě líp. Ne, on mladí Hua. No to teda, ty hajzle. Tady se to bude kombit do 80. let, než Xerone nice. Díky, pane. Vyvalí z jeho bejsky. Co přijel traktorem, se mi tak zdálo. Dědoušek. Dědoušek. Dědoušek jí kserane. Skoro ve furt. Ta speedka je OP. Dík. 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 Ježiš, něco starý. Mě dá vždycky, když přijdu na ten střed, tak mi tady úplně mega dropnu FPS. Celkem... Jo, je auto. Ha, ha, ha. Jinak nebojte, nezapomněl jsem, nebo že bych si nevšiml toho, že mám 200 odběratelů, ale spíš jsem se na to vykašlal, nebo jsem na to zapomněl, no. My jsme zapomněli na Xeronu. Hej, tady je boss, nepůjdeme na bose. Jo, to zrovna nemá moc zápek teda, ale já mám malém spad do voidu. Můžu ho zabít? No, nemůžeš. Tak pojď na nějaký Nexus. A nějaký Nexus. Já jdu spíš vygrindovat ten střed. Pojď na Jelka. No, já jdu na středy, jakoby. Ne, na redy, těch tam je hodně, to bude dobře, to bude... Jsem na Jelek. Ježiš, jich tady je. Čus. Se zrovna nestih zapnout toho trigger bota, ne? What the f, tady není žádný Jelka, tak... Díky. Jo, aha, oni jsou zničeni. Hej, 47 levelů, nice. Lol, tak to je zajímavé. Zajímavé, že jsem autík. Ne, zajímavé je, že mám 47 levelů. Dáš? Dáš 2 XP. Pojď na zelený. Jo, čus. Co si tě lehk celkem. Pojď tam. Já mám stringu ještě na minutu. Já jdu ještě, no já jsem taky nic. Právě. Já se ho taky porozlínu. Kde to tady je? Tady nikdo nebydlí. Dopídele. Ale, nasrám. Tady. Tady bydlej hošani, červeňáci, tak to se dám XP čkovat. Aj. Dýpku, dej mi ten luk, já s ním umím líp. No, tak se proleď. Užil jsi to? Já si myslím, že... Jde. Sakra, počkej na tom místě. Tak to si dáš srandu, no tak nic no. Oh. Flame 1, Infinity 1, najdu. Hodok, tak jo. Co teď? Půj mě pišku do příšku. To jsem to řekl. Ach jo. Hele, tak my už jsme jenom ty červený jako. Já mám dvě očka. Já mám nápad, já zajdu tady za paní Vičkou. A koupíš trendičkou. Kolik stojí vůbec? 40 levelů. No tak já mám 47 a vůbec mi to nepůjde. Jo. A dobře jsme vyrašovali game. Jo, já jsem se like, ej, ale já to koupím, já na to klikám, mám ono nic. Mám 47 levelů. Ale umří, kajde. Jo, už to vidím. 30 levelů, 40 levelů. Hele, ta Strange 2 by byla celkem OP. A za 40 pojď levelů. Pojď na férovku, tak dobře, cigánská férovka loading. Aha. Jo, jasně, já se musím plížit, protože se mi zase stal takový ten buk, jak je to furt hází dozadu. Ne, já budu běhat takhle. To je nejlepší běhání.
Co chceš, autíku? No tak nic. Počkej, kudy my jsme? Že by... jo, tady. Že by k nám. No to jsem nevěděl. Já myslím, že půjdeme k někým. Jaký dům půjdeme? Jo. To myslím za kidit. My si nepůjdeme zakylit, my si půjdeme zakydit. Tak jo. Kolik je těch červených? No málo jich nebude. Co? Kolik je mi? A tobě! Koho to zajímá? Kolik je mi? Já si koupím asi dvoje Endervoka. Hele, nechci pane, nemám zájem. Já mám jedno fejkový, ale vypadlo mi z něho jedno pravý. Vypadlo ti oko, jo? No ale pak z toho fejkovýho padá jedno pravý. Víš, tak? Jo. Já si jdu na ně už, já už se to kašlu. Pojďte na ně. Jo, jdem na ně, ukončíme to, tak. Ukončíme video. Fire rezistance, nice. Počkej, já nemám bloky, zjišťuju až teďka. Pojďte na red. No, na koho asi, teď. Mám power 4. Nikdo jiný není. Jo, tak mě odbouspamíš a já jim tam doběhnu se strančkou, jo. Co tam dělají zase ty kašparáci? Ty? Bože, kašpaři. To vykopte a jdem tam. Jo, jo. Kašpare! Ty taky nesmer. Nalez mi tam. Nalez tam! No tak. Uhni! Šmarja. Čus. Tak jasně no, tak to tady zap... Uhněte! Ty uhni! Uhni, ale taky už to zachránil. Hej, to bude XP, jak něco, jdem na to, hoši. Tak potěží. Hello ladies, do you have... Ej, no tak, chvílte mě tady. Red Crystal vás destroje. A jo, nice. Zničil. Už to ani nebouchlo. Bouchlo až. Jo. Ty my jsme měli takhle krátkou tu strength. Čeká, kde je ten zbytek? Jo, on zbývá už jenom jeden. No tak to čičí. Jo, on bude možná k nám na krystal. Já jsem asi celý odpoledne na tom, na PS. Hej, kde je ten týpek? Musím najít. Dietlow. Dietalow. Jo. Jdem ho najít. Moje programatika. Trošku jiné, umím jako. On je tady, ne? Jo, to je náš. Já jdu k blůčku. Tady k nám. No, asi mozná. Já mám 3 oka u sebe. Asi jsem iluminá. Tak. Já mám konečně koment. Kristas se mnou. Keď ho najde, tak kilněte ho. Ne, tyjo, dám mu tady asi kitku, ne? Ne, dám mu ban. Je opravdu, ale to by mě celkem zajímalo, kam ten chuligánek šel. Proč jsou tady dva villageři, to teda úplně nechápu. Cigán som. No seš, no, tak... Tak díky mi. Když si to myslíš, tak... Ne, fakt, kde pak je, nevíte? Já nevím, jak to děti, kde? Poraďte nám. Kde? Správně, není tady na naší bejsce. Přesně tak. On je úplně někde jinde. Někde on pryč. On je u masa doma. Zabíjí maso. Zabíjíme maso. No, to není on. Tady fakt není, tyjo. Kapo, kam on čel? Já jdu čeknout jelka, jestli není u jelek. Já to jdu čeknout všude. Já tady už náš je. Aha, tak nic. Gigi? Tak GG. Já doufám teda, že jste si to video užili a... Já taky doufám. No ty nedoufej a uvidíme se u dalšího videa. Čus.